Okay, naznačeno. Total vehicle. Turkish 2 Fox Victor, contact radar, bye bye. Zachary radar, bye-bye, search 2 Fox Hotel. Rozuměl, když Skytravel 259. Skytravel 259, go ahead. A prosím vás, my jsme na stránce 15 a máme tady nějaký epileptický záchvat na palubě. Můžeme prosím zavolat ambulanci? Určitě, volám. Díky moc. Skytravel 2592, víš? Ano, napřímo. Takže bylo předáno, lékař by měl být na cestě, ještě, ale tady pro papírování potom můžete mi zjistit věk a pohlaví toho cestujícího? Ano, dáme vědět za chviličku. Díky. A věško z Skytravel 2592? Ano, napřímo. Takže je to žena, věk 46 let. Žena 46, díky.